Ahoj Pařeni, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Za týden zhruba máme Vánoce a to je spousta i teďkon vlna slev různých a akcí a po Vánoci to bude ještě víc. Každopádně Epic Game Store má teď tu slevovou akci, vánoční slevová se blíží i na Steamu. No a Nintendo má teď taky Festive Office, jo, pokud vlastníte Nintendo Switch, tak teď je tam více jak 3000 her ve slevě. My se podíváme na to, jaký to jsou, jinak Festive Office je vlastně slavnostní nabídka, jo, speciál. A pojďme se připojit na ten Switch a kouknout se, co teda by se dalo pořídit. Takže když zajdete do Discover, dáme ten Festive Office, potvrdíme, tak jako první nahoře nám vyskočí Hogwarts Legacy. Skoro 500 korun sleva. Jo, máte možnost, nedávno to vyšlo na Switch, jo, dlouho se čekalo na ten port. Dá se to hrát, byť teda graficky to samozřejmě je o mnoho tříd nižší, než třeba na počítači, na maximální detaily, to se nedá vůbec srovnávat. Ale zahrajete si za 1000 a 50 korun k tomu. Just Dance, já už ho mám aktivovaný, takže nevím, za kolik je normálně, ale je teď ve slevě. Je to ta nová edice přitom, 2024, to jsme teď nedávno hráli s Ondrou. Mario, to je jediný Mario, který je ve slevě, jinak jsem koukal a ani Zelda žádná není. Možná, že bude třeba ještě později nějakou daj, ale v rámci Festive Office tam jsem nic jako nějakýho exkluzivního Nintendo nenašel. Kromě tohohle teda za 650, normálně to stojí 1550. Také máme tady strategii, kdo má rád Civilizace 6, Lego, kolekce, taky sleva skoro 1000 korun, no, protože to jinak stojí 1200, teď je to za 240. Sonic je tam ve slevě. 993 korun, taky sleva nějakých 500 korun zhruba. Terrarie má taky slušnou slevu 400 zhruba. Monster Hunter Rise za 400 z původních 1600 korun sleva. Bioshock kolekce, kdo je milovník, tak ušetří na tom více jak 1000 korun. Resident Evil 4. Zhruba za půlku, no, vlastně 50%, takže je to za půlku. Final Fantasy Remaster. Sedmička, taky ve slevě. Jo, ale to není úplně všechno, tady koukám, vybrali jenom ty nejhlavnější. My když to vyskočíme a dáme si normálně ty slevy tady, tak jich najdeme daleko víc samozřejmě. Tam byly jenom ty nejzajímavější. Tady je třeba bundle hned z třech závodních VRCček 8, 9, 10 za 250 korun. Tyjo, to je super. Normálně to stojí 2,5 tisíce. Jako. Na tom ušetříte více jak 2 tisíce. Tyjo, to je jako dobrá cena. Ale ne, každý to asi hraje, tyhle ty. Tohle je taky dobrý, ten Saints Row. Do Fear. 88 korun. To je něco jako GTAčko, akorát takový šílenější. Mortal Kombat 11 je ve slevě, za necelý 300 je teď. Metro Redux, 88 korun. Diablo 2 Resurrection. Pěkný, skoro 700 korun sleva. Za 330 je tady. I Diablo 3 je ve slevě, to tam asi za chvíli uvidíme. Co tam taky zahlíd. Tady Diablo 3 je za 507, původně 1540. Tady si se chcete učit na piano, ale to je na ten dotykový displej na Switchi. Si tam můžete takhle jako brnkat.
Za 50 korun původně 525. Taková oddechovka. Sniper Elite 4 za 250, normálně 1000. Lego, zase Hvězdní války. Tady je kolekce Assassin's Creed za 520. Tohle jsme asi hráli, myslím, Octopath Traveler 2. Immortal Phoenix Rising, nevím za kolik je, jelikož to vlastním, tak se mi to tam neukazuje a asi taky slušná cena to bude. To má navíc i češtinu. No to je ten Mario, co je ve slevě jedinej. Já jsem tady viděl i nějakou retro kolekci, ta mě zaujala, to byla asi za 150, snad na to kápneme. To bych se možná i pořídil. Jo, to je ono. Za 150, no. Mega Drive Classic. Vypadá to hezky. Normálně to stojí daleko víc, samozřejmě. To stojí jinak 750. Je tam Mega Drive i Genesis. Jo, tyhle dvě konzole. Vlastně Mega Drive a Genesis, to je to samý. Mega Drive bylo snad v Evropě a Genesis v Americe. Když tak mě opravte, já mám pocit, že jo. To je vlastně stejná konzola. Jo, Golden Axe. Tyhle ty chodičky, mátičky různý. Tohle taky vypadá dobře, taková plošinovka, jakože. Tady to je virtuální pokojček, tam máte ty hry. Je jich tam kolem 50, to mělo být. To napsaný. No, 50 titulů. Jo, to, a možná se to pořídí, tohle se mi docela líbí. Tak já to pořídím a udělám na to retro. Projdeme ty hry, udělám. Do stroje času to můžu dát. Já si to pořídím. Dostanu za to nějaký body určitě i. A ne, jestli mám PayPal propojený, asi ne. Máme to přes kreditku. Tak aspoň něco jsem si koupil. Jako když je to retro, já vím, že sice mám retro konzole a všechno, ale tak to je výhoda, že tyhle hry se dají hrát i ve dvou. A Switch, když si vezmu sebou a půjdu někam třeba, já nevím, si sednu do hospody, potkám tam Ondru, dáme si retro, takhle vyndáme ty joycony a každý může hrát na jednom a dát si to ve dvou, jen tak u piva. Tak to je jako příjemný, že jo. Jak to instaluje, pecka. Tak já nevím, co tam ještě zajímavého najdeme. Já myslím si, že asi to stačí, protože jsme jeli hodně dozadu. Jo. Je možné, že se ještě nějaký akce objeví, no. Ale na Zeldu není. Tady jako tohle, jakože vyšla nová Zelda, že jo. Bo ta už vyšla už v létě. Ocenění to má pěkný, vidíte, samý desítky, ale cena 1750, aha, jako ve slevě nebude. Jinak, když už Nintendo dá slevu, tak to je opravdu tak na jeden titul, možná dva, na Vánoce nebo takhle na Nový rok. A to pak je sleva z těch třeba 1750, sleva 500 korun na 1250. Někdy nesleví víc, jo. Takže za 1250 byste to možná sehnali třeba i někde jinde, jako v krabičce, jo. Sice nevím, jestli tohle se dá ještě takhle sehnat třeba, ale tak to je, jo. Takže nějak extra neočekávejte nějaký tyhle ty věci, to Nintendo si chrání. To víš, že jsou největší poklady, tak na to moc velkou slevu nenajdete, ale na spoustu jiných titulů jste viděli, tam slev mraky. A určitě si něco najdete. No já tuhle Zeldu jsem rozehrál, když to vyšlo. Asi dva nebo tři gameplay jsem udělal. Určitě se chci vrátit, až bude čas. Protože je to fakt pěkný. A to hodnocení si zaslouží teda.
A dostalo to teď ocenění na tom Game Awards, tam dali taky. Nejlepší RPG to mělo, ne, myslím. Tak jo, tak mějte se fajn, snad jsem vás inspiroval, kdo vlastní Switch nebo o tom přemýšlí, třeba to dostane na Vánoce. Tahle ta slevová akce těch 3000 a víc titulů, co je ve slevě, platí do 31. prosince. Jo? To znamená, že máte, když to dostanete pod stromeček třeba Switch, ještě nějaký ten týden na to se kouknout do toho obchodu a něco si koupit. Jo? Slevy jsou tam pěkně, určitě si něco najdete. Mějte se hezky a naviděnou. Zdař a pás!